Čau děcka, my jsme tady teďka na Střeláku a napsali jsme tady rovnou takovou novou pecku, která se jmenuje Shodou okolností na Střeláku. A tak jsme tam prohodili úlohy, že já budu hrát na kytaru a Hardy bude mluvit, vlastně jako zpívat, ale to, že něco jako mluvit, tak jdeme na to? Jo. Tak to odpal. Osmnáctýho osmí na Střeláku se uvidíme, ty vyrazíš ze svýho obýváku. Letní tlení a Střelák, my tam budem a ty budeš divák. Střelák, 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 ty budeš divák.